Tady hrajeme spoustu... Chtěla jsem říct spalo. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska se u Simíku. Dneska tady mám zase mě a Vendu, rodinu Linhartových. A dnes máme na plánu... Nevím, ale řeknu vám novinky. Chvilku jsem se hrála za kamerou a umřel nám poslední pejsek. Umřela nám Sunny. Takže jsem udělala tady krásný pomníček, vypadá to strašně roztomile. Musíte mi to pochválit. Jinak nejdeš si hrát, jdeš chrápat. Dobrou noc. Šmá, to dítě je strašně neposlušný, furt by něco dělala. Máš tady postel, ale tam nechceš jít. Nemůžu spát, je na tom příliš vyděšená. Mámko, vstávej a pojď ti utěšit. Uspat čtení. Takže nám umřel poslední pejsek, takže teďka už nemáme mazlíčka, ale jak jsem hrála, tak jsem už přestala hrát kvůli tomu, že u Wendy, tady kde máte ten svůj věk, tak už má plnou a svítí mu to, takže si myslím, že během pár dní tak nám skape. Nám klekne trošku, no, ale taky kombi nevadí. No, tak taťka se o ní postará. Běž spát tím pádem. Běž chrápat. Naštvaná. Proč jsi zase naštvaná? Bože. Nemám ráda batolata. Nechám jí asi vyrůst, protože už mě štve. Lidi, musím uklidit. Musím si otevřít lednici a dát pryč zkažené jídlo, protože už mi to tady zavání. Jo. Vidíte ty zelený smrt? Tak už je čistá jedna lednice, tak ještě ta druhá. Aha, ono mi to vzalo asi... Jasně, oni mi to vzali oboje. Mamka nebo babička nám jde hezky vařit. Víc měla vařit. Nejdeš jíst, tak běž vařit i pokračovat. Máš hlad, už má taky pěkný putník, jo. Doufám, že se nám narodí jedno dítě. Doufám v tom. Venda co, Venda nic, prcek chrápe. Tak s dědou bychom mohli co? Ne, tak zatím asi jdeme dolů. A můžeme uklidit třeba, a to uklidím sama. No jinak asi se nic závažného nestalo, jsem nemohl hrát. Máme dvou, začínáme novou sérii, pokud jste nekoukali na stream. Musím říct, ta Siminka se mi fakt líbí. Fakt je bombastická šmoulinka. No a krátce nám tady probudí mamka, Market malá, nebo mladší, tak bychom jí dali taky, aby se najedla a uvaříme rovnou dort. Protože necháme vyrůst malýho prcka, malou Market. Necháme vyrůst, protože s tím batolatem to je strašně nadlouho. Ale tak jsem si všimla, že u Václavky tak už máme u dítěte otazníky. Takže dneska se nám to možná narodí. Už jsem tady připravila jako postýlku. Mají zelenou, aby jí to ladilo. Takže to, jo. Venda nám jde umírat. Venda nám umírá, jsem říkala, jak se nám ani nedožije druhého vnoučete, nevadí. Aspoň konečně vidíte Simíkovou nějakou smrt. Vlastně my jsme viděli jednu, ale to byla spíš jako, že jsme ho chtěli zabít. No nevadí. Co tam má Market? Světkyně smrti. Ježíš, teďka všichni budou smutný. Hrozný. Si to vyfotím na památku. No dobrá, no. Tak máme po Vendovi, ale uděláme mu krásný hrobeček rovnou. Že rovnou si to stopnu a udělám si hrobeček. Vezmi tu urnu. A bude to mít tady. Venda jako hlava rodiny, dáme mu tam taky, že nějakou kytimytí. Ale nějakou hezčí bych mu dala, než jako mají ty. Tahle ta se mi líbí. Škoda, že tady není bílý. A tohle jsou bílý barvy. A to už je moc velký, to zase ne. Tohle hezký si myslím. Bude mít růžovou. A dáme mu tam taky svíčky, že ať to vidíme v noci. Ale dáme mu tam svíčky jako jinou barvu. Bude mít bílou krásně. A asi tady dáme větší... Jo, uděláme takhle. A tady bychom mohli dát jiný plůtek. Tenhle ten se mi líbí. Tenhle ten se mi líbí. Já to jsem nechtěla. Já ho musím dělat větší, že...
A zrovna jsem ho postavila na blbý místo. Počkejte, tak to ještě přesuneme takhle. Super. A zase ta kytka oproti tomu je strašně malá, co? Tak se kouknem ještě na tu větší. Tohle chci. Tohle je veliká. To už je, to je fakt moc velký, moc velký. Tohle je takový decentní, si myslím. Nebo tohle mu tam dáme. Ne, vtip. Tak jo lidi, máme už i hrobeček pro Vendu. Tady uděláme pak přesně stejný jakoby motiv těch hrobečků jako tady. Jít do práce. No, tak máme po Vendovi. To je hrozně, jak teďka tam ty čtyři simíky jenom. Si sem pak nastěhuju ty svý. Maky, ježišmarja, běž na záchod. Víc si spala celou noc. Tak jí dám ještě jednu spinkat, no. Ale mamka se nám musí starat o naší vnučku. Poslat samotnou. Ona ještě jde do práce? Divný. Jít do práce. A asi si vezmu dovolenou. Vezmu si dovolenou. Zjít si dovolenou. A pak půjdeš spát. Co mamka? Mamka ta cvičí. Jdem. Jo, dort tady máme, ale musíme tady trošku jako umít, si myslím. Jsou takový jako prasata. Sán, malá se nám konečně probudila a jde si rovnou sama vzít snídaní, tak super. Aspoň, že se umí takhle obsloužit sama. Do vaší schránky přišla? Zaplatit účty. Účty nám přišly. Dobrý den, přicházíme s neopakovatelnou nabídkou členství v našem klubu Zahradní rytíři. Přijímáte? Nezávazné pojednání, nekompromisní odhalení. Třeba tohle dám, nečtu. Tady to nahradíme. Teď jdeme nechat vyrůst malou Market, protože prostě necháme, jdeme jí prostě dát vyrůst. Chudák tato. Necháme jí vyrůst, protože tohle je fakt utrpení, ty batolata. Nebaví mě se fakt o ně starat. Vůbec ne. Její sfoukli jsme, rovnou si tady vezmeme vzít si kousek. A bude kreativní. A bude tvořivá. Hezká holčina. Hezká holka si musí se fakt nechat, že je hezká. Máme si fakt hezký děti. Kouknem se na ní v tom v zrcadle, ale ještě dáme tady ústa. Sakra, jí nemůžu vyměnit v oblečení, jak s tím jiným simíkem. A jdem do jiného zrcadla a dáme přeplet simínku. Jdem se na ní kouknout, dej mi trochu zase upravit. A přemýšlela jsem teďka, jak jsem tady hrála a nemluvila, tak jsem přemýšlela, že bychom si sem nastěhovali ty jejich tatínky a manžele, nebo přítele. To je, musím říct, má nos po tátovi. Má nos po taťkovi. Že jak je taková bílá celá. Tohle se mi líbí. Tohle je hezký. Ale vlasy asi změníme. Vlasy změníme na upírku. Tohle máme nový. Ne, jo, tohle je nový. Tak tohle se mi líbí. To se mi fakt líbí. Necháme ji asi čekat, koukneme se, co má tady. Jasně, je to holka, vypadá jako kluk. OK, na to můžeme klidně taky nechat, do vody, dobře. A na zimu taky necháme. Mně se líbí ta holka, fakt se mi líbí. Budu dělat fakt hezký simíky. Musím se pochválit.
A rovnou ji vlastně můžeme změnit pokoj. Změníme jí pokoj, teda ještě nevím, asi bude stále spát u mamky. Jo, teďka jsem chtěla říct, proč to mám dva simíky. Je to jenom jeden. A dám jí rovnou spát, ale musím tady, že jo, vyklidit. Vlastně nemusím, protože mě se narodí za chvíli to druhý dítě. A pak tady jenom změním tohleto. Tady dáme tam tý dceřce postýlku. Já nevím proč, ale já ty jakoby jedno, sice jo, mám ráda, ale není to jakoby vončo. Že jsme jí dali tohle. A to nevypadá špatně, ale tady mám knihovnu. Tak tu knihovnu dáme sem. Jo, vím, že jakoby tam nemá teďka pokoj, ale přemýšlím, že tam uděláme místnost, takže ji tam takhle frknu. Nebo takhle jakoby s příčkou, že to bude mít oddělený, chápete mě, že jo? Protože tady mám zase dveře a nechci si to jako s promotím kurnit. Takže to akorát nabarvíme. Z týhle, o, super. Já si myslím, že to je roztomilý. Máme pokoj pro ní. Takový decentní, hezký, roztomilej. Co víc si přát, že jo? Co tahle? No jo, už se najedla, tahleta. Vzít si porci, vykoupat se. Co mamka? Teda babka. Dobrý. Kdy budeš rodit? Já už chci rodit. Teda ona tě rodí takhle. A rovnou bychom si nechali i vyrůst. Nechceš? Ne, nechci. A rovnou dáme. Zavoláme svému příteli. Zavoláme svýmu příteli. Oh, Václavka začala rodit, konečně, konečně. Jdeme rodit. Takže, mý dítě, do porodnice nejedeme, je to na dlouho. Václavka, Václavko, jdem, ho, zpomalit. Václavka má dítě. Teďka, holka nebo kluk? A máme chlapečka. Tak když tam umřel dědeček, tak dáme taky Václav. Že když je to Václavka, jak bude mít syna Václava. To je hezký, já si myslím, že je to roztomilý. A máme i mimo se ještě na pravýho. Tak je zůstá jak sladký. A rovnou to dáme vyrůst. Nebo ještě to nakrmíme, že jo. Zase to řve. Necháme to rovnou vyrůst. Budu mít malýho mimozemštěna. Co víc si přát? A ona je furt smutná. Hrozný. Mít narozky. Ono to je zrzavý. Ježiš, po kom je to zrzavý. Já si myslím, ježišmar. Lidi, omlouvám se, ale já fakt zrzavý nechci dítě. Jdem to změnit, nechci mít zrzavý dítě. Je zrzavý po mámě, typuju. Ježišmarja. Nebo, že bychom... Že máma je zrzavá. O je, jenže tohle fakt totálně zrzavý. Jo, je po mámě. No, a tak, takhle už to jde, jo, takhle už to... Lidi, nedávejte dětem nikdy zrcavý vlasy. To je roztomilý. Já si myslím, že to je jako čanda, jako... Na spaní teda ne, to budeš mít ještě kalhoty. A na zimu... Jo, tomu necháme.
Takový rozdíl, počkejte. Ta má jiný nos. A to je takový boculatej. Aspoň má oči po mamce teda. Se musí ji nechat. Počkej, co? Jasně, ona porodí a rovnou ji berou i mimozemšťani. Lidi takhle se berou mimozemšťani. Tady jsou takový světla. Tady vidíte. A ona je dá jakoby proskoumat je a vezmou jí. Teďka chvíli nebude doma. Jo, talíř. Nebude doma. A takhle se vlastně jakoby dá se říct, že tvoří pravý mimozemšťani, ale když je jenom unese chlap. Nebo když unesou chlapa. Ježišmarja. Mamka se šla rovnou porodí a rovnou se jde projít, co to tamhle je. Co dáme si na za barvu zelenou? Se jo. I, otoč se ještě. Takhle, dáme mu tady i teda... Co neřekne, takový pidi, ale tak nevadí. Já vím, že sice tady mám jakoby furt tenhle ten pokoj prázdnej, pak je tam asi nastěhujem, až bude větší. No. Jasně, teďka Markéta se jí tam objevily příšery, takže nebude spát. No nevadí, tak se nepokecat. Poznat. Odehnat, budem kamarádský. Nejdeš za babičkou. Nech babičku spát. Sestřenka je hnědovlasá, bratrnec je zrezavý. To je hrozná kombinace. Dnes mi jdem spát, už je 11 pozdě. Požádat, no tak dobře, tak ještě nechoď spát. A tenhle ten taky nechce spát, ale mohli dobrou noc. Co? Jako komu dám snad? Johá! Běž spát. Hihihi, jak ťupka. Jasně, tak zábavu. Tak se dám koukat na televizi. Jdem se koukat na televizi. Dívat se na telku. Tadle jde spát. Ona taky furt smutná. Jo, ona ji vlastně taky zažila. Tu smrt dědy. Ha! Viděli jste rychlovku? Nestihla jsem to. Jasně, napadlý mimozemštění. Mimozemštění, paráda, zcela tě úžasné mimozemské blablabla. Kolem a to doslova. No vidíš, a ty máš zrovna s jedním žiješ a s jedním máš i dítě. Takovou kombinaci jen tak nenajdeš. Běž na záchod, aby si taky zdřímnout. Heburejka! Jo, má výzkum. Co, už proč spát? No jo, super. Běž chrnět. Se nám probudíš a hned jdej za pejskem. Proč nejdeš na záchod? A syn se nám probudil. Čas stávat, jdeš probudit tetu. Když máš babičku. Tak máme babičku. A ne, že budeš budit ostatní. Nejdeš budit ostatní. No proto. Běž za babičku. No, vidíš, jak to jde. Jdem ho učit na záchod. Zase chce. Vidíte, to zase jí chce budit. Bože. Měli bysme jít s touhletou vařit. Vařit. Sandvič a večírek. Tohle uklidíme. Už nám to tady trošku jako smrdí. A furt nám prší. Všimli jste si, už strašně dlouho prší. Nevím, čím to je, ale furt prší. A moc mu to nejde. No, konečně. Co tetka? Vstáváme. Záchod. Jo, dcerka se nám za chvilku půjde taky do školy. A už máme jídlo.
vzít si porci, ta uší. Malej prcek si vezme taky porci, bábina si vezme taky porci. Brečet. Potřebuje zábavu. Tak pojď, aha, já jsem ti to zrušila. No, tak ho postavíme dolů. Vezmeme si koho? Mamku. Dáme sem, ne. Zít prcka. Vezmeme zvednout prcka. Trošku to urychlíme. Super. A dáme posadit sem Václava. To je tak prostě. Ježíši, proč nemáš? Zvednout. Jak, co? Vím, že se o něj musím starat. Gratuluji k novému přírůstku. Vždyť je to taky tvoje dítě. Ježiš, chudák, vidíte to? Takhle chodíte taky neradi do školy, já teda aspoň jo. Úplně už zase. Všechno nejlepší k narozeninám. On jí volá fakt táta, nebo jí fakt volá, nebo píše. To je celkem hezký, tyjo. To asi přidali, protože to dřív nebylo. Jak se vzteká. Já si myslím, lidi, že to tady ukončíme, protože si myslím, že jsme pokročili a staly se nám tady dvě trošku tragédie. A já jsem způsobem hezký věci, takže bych to tady asi ukončila a uvidíme se v dalšího dílu, takže se mějte krásně a ahoj!